Jak to máte v životě? Přeceňujete se často nebo naopak spíš podceňujete? Proč se ptám? To, co vám teď řeknu, nikdo z nás v životě nechce slyšet. Ani vy, ani já. Ale bohužel po všech těch letech už vím, že je to tak. Prostě my z principu nemůžeme objektivně posuzovat vlastní život. Čili to, co děláme, co si myslíme, co vytváříme. No a já teď uvedu takový konkrétní příklad z mýho života. Já mám takový dva extrémy. Vždycky, když napíšu nějakou novou písničku nebo udělám nějaký video, to je jedno, tak buď to jsem vůči tomu extrémně kritický, ale vlastně časem se ukáže, že třeba až jako zbytečně, že to, co jsem si myslel, že je prostě příšerný, se nakonec lidem fakt líbilo. A nebo úplně naopak, že si o něčem myslíš, že to je úplně dokonalý, perfektní, že to ty lidi dostane, ty to pustíš ven a on se stane úplný opak. Ono to vůbec nezabere. Co se tím snažím říct? Nesnažte se vůbec být objektivní vůči svým věcem v životě. A vždycky si všechno nechte posoudit třeba 3-4 lidma kolem vás, kterým věříte. Ideálně by to mělo být někdo, kdo tomu, co děláte, vytváříte, opravdu rozumí. No a teprve potom si udělejte nějaký závěry. Protože to, co si právě teď myslíte, nemusí být úplně jako pravda. Nemusí to být tak úplně dobrý, jak si myslíte, ale taky naopak nemusí to být tak špatný, jak si myslíte.